Ahoj děti, na straně nadepsané čtyři, plný trojuhelník, pokračujeme druhým cvičením, přečtěte si zadání. Výborně, slyšel jsem napiš čísla 1, 2, 3, no a my je budeme psát. Tak, než se do toho psaní pustíme, co si zkontrolujeme? Výborně, ořezanou tušku. No a potom také, jak sedíme, Rovná záda, opřené nohy, ruka, která nepíše pod psaním, ruka, která píše, drží tušku ve třech prstech. Tak já si ty číslice takhle obtáhnu. Jednička, dvojka, trojka. A vy jste si určitě všimli, že tady vždycky je takový šedý pásek, šedý proužek, taková mezera, protože kdybychom ta... Ty číslice psali těsně vedle sebe, tak už by to nebyla jednička, dvojka. To už by bylo něco, o čem se budeme učit až později. Takže my musíme dodržovat ty mezery a zatím je tady máme pěkně vyznačené a píšeme jenom do těch bílých prostorů. Tak a teď dopsát. psát. Jednička. Foukne vítr, zastavím se zapíchnout. Dvojka. Hlavička, šikmo dolů, zastavím se pořádku rovně. Trojka, tak hlavička, zobáček a bříško, které se dotkne dole řádku. Tak ještě jednou, jednička. Mezi první a druhou pomocnou linkou foukne vítr k druhé pomocné lince, zastavím se, zapíchnu. No, no, no. Dvojka. Lavička dotkne se druhé pomocné linky modolu. zastavím se pořádku, kousek. A trojka, lavička, zobáček, bříško. No, ještě tady mám dvě místečka, takže ještě se mi sem vejde jednička. Tam je lepší. A ještě se mi sem vejde dvojka. Tak. No tak, vyberu nejlepší jedničku. Tady. Vyberu nejlepší dvojku. No, tak to teda z těchto těch vybrat. No možná, tady je takový oblouček, no ale jo, přesto se rozhodnu pro tuhletu a teď si vyberu nejlepší trojku, tak to se mně líbí víc, víc tahleta. No, vy můžete mít jiný názor, hlavně když se vám bude dařit a vždycky, když se najde aspoň jedna číslice na řádku, která se vám bude líbit.